chci dělat studenou večeři, tak si potřebuju uvařit dvě vajíčka na tvrdo. Tady jsem si dala vodu, tu osolím, nebojím se toho, zapla jsem plotínku a počkám, až se začne vařit. Každé to vajíčko na prdelce špendlíkem napíchnu. Tady jedno vajíčko napíchnutý. A ještě to druhé vajíčko. Tak, taky je napíchnutý. Až se nám začne ta voda vařit, tak tam ta vajíčka dáme. Voda se už pěkně vaří, tak si dám vajíčko na lžíci a pomalu ho dám do vody. Tak, vidíte, jak ty dírky do bublinky? Asi nevidíte. To nevadí. Tak, aby tam nebylo o moc díl, to první, tak honem tam opatrně vložím to druhý. Tak. A teď se ta vajíčka, když je chci mít natvrdo, budou vařit 8 minut. 8 minut se budou vařit a pak je vyndáme. A do večera, až je budu potřebovat na tu studenou večeři, tak do té doby vystydnou. Minutka už zazvonila, to znamená vajíčka ven. A dívejte, krásně hladionka vůbec nepraskly. Vůbec nepraskly, protože tou prdelkou odešel ten vzduch, jak se rozpínal, a tím pádem ta skořápka nepraskla. A teď si je necháme do večera vychladnout a použijeme je na tu studenou mísu. Vajíčka máme uvařená jako vajíčka na tvrdo, tak si je oloupeme. Tak, to máme sloupnuté. Jedno vajíčko, i tu blanku dám pryč. A teď ještě to druhé vajíčko. Teď si ta vajíčka kolečkem, no oni ty drátky tam asi nebudou vidět. Takovýhle drátky jsou tam. A ty vajíčka si tím kolečkem nakrájím na dílky. A rozdělím si je na talíř. A to stejné dělám i s druhým vajíčkem. A máme hotová naše vajíčka na tvrdo. Už je jenom posolím. Tak, kdo drží vajíčkovou dietu, tak už nic jiného mít nebude. Možná rajčátko a čaj. Ale já jsem si tahle vajíčka nachystala na studený talíř k večeři.